Unikátní koncert a unikátní nástroj, to byl předposlední z rady koncertů Hudební léto v Jezeří. Německý hudebník a muzikolog Bruno Kliegl přivezl návštěvníkům koncertu zajímavě vypadající skleněnou trubici na kovové konstrukci. Vynálezcem skleněné harmoniky je muž mnoha profesí 18. století, státník Benjamin Franklin. Das ist Glasschalen sind auf einer Achse halbkugelförmig und damit sieht es schon von weitem aus wie ein Klavier und man kann es auch fast so ähnlich benutzen. Pro hráče stačí miska vody a ruce, aby se rotací šlapek nástroj rozezněl. S nápadem na unikátní koncert přišla Alena Hennigová, která festival pořádá a zároveň solistu doprovází na klavír. Navíc má skleněná harmonika přímý vztah k dějinám zámku. Tenhle nástroj skutečně hraje strašně málo lidí a je prakticky zapomenut do dnešní doby, ale tenkrát na začátku 19. století i na konci 18. byl velmi oblíbený. Pro většinu posluchačů je setkání s tímto nástrojem první v životě a také podle toho reagují. Die meisten sagen, sie haben es noch nie gesehen und dann sind sie fasziniert von dem, was da an Klängen rauskommt. Více informací o festivalu i o tomto nástroji najdete na webu Spolek pro zvelebení staré hudby.